M Radio. Nechte se naladit. 13 hodin, 2 minuty, jak jsem slíbila, tak se taky stalo. Se mnou už ve studiu Petr Brdičko a taky Dominik Friedl. Jestli můžu říct a spojit vás takhle dohromady, zakladatele oficiálního fanklubu nebo působitele v oficiálním fanklubu Lindsay Sterling pro Českou a Slovenskou republiku. Ahoj kluci. Ahoj. Já vás zdravím. Mám rovnou na začátek otázku, pokud naši posluchači ještě neznají Lindsay. Co byste mi o ní tak jako pověděli na začátek? Co to je za dámu? Tak je to především americká houslistka, tanečnice, zpěvačka, skladatelka, která vlastně víceméně se věnuje tvorbě různých jako hudebních žánrů, ať už je to dubstep, klasika, hudební jakože covery z filmů, z her a tak podobně. Takže tím takhle se asi taky získala hodně fanoušků. Přesně tak. Má široký záběr. Přesně tak. Ona je to taky pěkná fešanda, jsem koukala. Celá rozhodně, celá rozhodně. Ty seš, Péťo, v podstatě zakladatelem toho fanklubu. Proč, nebo jak ses k tomu dostal? Proč jsi vybral zrovna Lindsay? Protože to je pěkná baba. Tak je, byl to jeden z důvodů, jako rozhodně. Samozřejmě. Tak, ale já hlavně jsem kdysi dávno hledal cover verze k Party Rock Anthem od LMFAO a našel jsem jakoby její cover verzi, kterou natočila s dalšími kolegy. Z začátku se mi to úplně nezalíbilo, ale prostě nějak mě to přinutilo podívat se na to znova, jo, a pak už jsem hledal veškerou tu její další tvorbu. Zalíbilo se mi to a na základě toho jsem si řekl, proč neskusit založit fanklub. Takže jsem rozjížděl jakoby články, informace, jakoby o ní, videa, fotky. Dával jsem to na blog. Jo, a tam to celé vlastně začalo. No, takže takhle. Nečekal jsem, kam se to jako dostane, ale jsem rád za to, jaký to je teď. No, to mi taky, to je samozřejmě potřeba, aby takovýhle lidi tady byli. Kluci, my se vrátíme za malinkou chvilku. My si teď pustíme první tady songu na svém rádiu od Lindsay, který se jmenuje Stars Align, jestli to říkám správně. Přesně tak. A máte k tomu něco? Je ten song něčím speciální? Já bych spíš jenom dodal to, že Petr k tomu měl jeden skvělý úvod, když jsme vystupovali na ČTDčku a to jsme vlastně byli pozvaní Karemu Mišíkovi a oni tam měli takový úžasný přetančení, takže je i na našem YouTube k zhlédnutí, by se chtěl někdo podívat, lindsaysterling.cz.sk. Dobře, tak jo, tak pojďme na to. Tohle je vaše M Radio, vaše M Radio. Radio. Da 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 da
Vaše M Rádio. Vaše M Rádio. Kluci, my se dneska společně bavíme o Lindsay Sterling. Jak se Lindsay k hudbě dostala? Má to z rodiny. Víte to? Tak ona vlastně, její otec, nevím, jak to říct přesně teďka, její otec, oni nebyli úplně bohatá rodina, takže oni chodili na nějaký ty koncerty, co byly ty dobrovolný vstupný, nebo vlastně vstupní zdarma. A jí se neskutečně líbilo ty housle, a tak prosila od svých 5 let rodiče, aby jí jako dovolili hrát, ale tím, že oni vlastně neměli na to peníze, tak si nemohli dovolit nějaký jako pravidelný ty kurzy na to. Uh-huh. Takže chodila jednou za 2 týdny hrát a od 6 let teda hraje na housle a takhle se k tomu dostala. To úplně chápu, když jsem byla malá, jak jsem taky hrozně chtěla hrát na housle. Prosila jsem své kamarády z hudebky, aby mi je půjčili, oni mi je nikdy nepůjčili. Hrála jsem na blbej klavír s odpuštěním, kde jsem dneska mohla bejt. Kluci, Lindsay, pochází tedy z Ameriky, odkud? Tak Lindsay pochází z Gilbertu z Arizony, nebo ona se narodila v Kalifornii, ale víceméně vyrůstala v Arizoně s rodiči v Gilbertu, takže je to rodilá Kaliforňanka, ale víceméně z Arizony spíš, ano, když to říkám takhle. Kolik je? Ona je docela mladá. 28, jí teď bylo v září nedávno, takže 28 let. No. A jak dlouho se vlastně pohybuje takhle na hudební scéně? Tak to je dost těžko určit, no, že ona víceméně s hudbou začala už někdy na střední, kde se dala dohromady s kamarády kapelu Stompon Melvin a tam víceméně začala, to bylo někdy v 15, v 16, nějak tak. Takže jim tam hrála na housle, potom byla součástí nějaké kapely, country kapely Charlieho Jenkinse a tak dále. Takže víceméně od té střední, když to vezmeme, ale na té vysoké úrovni je to zhruba od té doby, co byla v Amerika má talent, což je... To jsem právě se chtěla zeptat vy jako experti, jestli víte vlastně o momentu, který ji vystřelil nahoru. Myslíte si, že to je právě účast v talentové soutěži? Že si ji lidi všimli? Těžko říct si zrovna tohle. Určitě je to pomohlo k tomu, jo, protože ona díky tomu, že tam byla, tak si ji všiml Devin Graham, což byl potom dlouhou dobu její dvorní kameraman, jak jsme tady řekli před chvílí. Takže tím, že on si ji tam všiml, tak tam to víceméně začalo, protože začali spolu dávat klipy, natáčeli, dávali to na YouTube, že jo, lidem se to líbilo, takže asi jo, asi je to hodně klíčový moment, ta soutěž, ale úplný to vystřelení nahoru bylo to, že se seznámila s tím Devinem, tam to asi začalo víceméně. No. Vlastně platforma YouTube jí asi pomohla v tomhle ohledu nejvíc, no, že jí měla možnost rozšířit vůbec nejvíc tu svoji hudbu mezi lidi. Jasně. My se k těmhletěm zásadním momentům dostaneme ještě za malou chvíli. Každopádně teď si pustíme asi její nejznámější single Crystallize. Máte k němu něco? Nebo ho tam mám prostě šoupnout? Můžu ho tam klidně rovnou šoupnout, v každém případě je to, jak říkáš, nejúspěšnější klip, její přes 100 milionů zhlédnutí na YouTube, což mluví samo za sebe, takže asi takhle, no, to je to nejdůležitější k tomu. Tak pojďme na to.
Vaše M Radio. 13:23, vy posloucháte odpolední M Radio s Alex. Dneska se s klukama bavíme o Lindsay Stirling. Kluci, mě by zajímalo, já jsem se vás na to ptala už mimo mikrofon, ale ať samozřejmě neochudíme posluchače. Lindsay je velmi zajímavá tím, jak kombinuje v podstatě hru na housle nebo vážnou hudbu s moderní. Ona si ji skládá sama? Přesně tak, jo. Ona víceméně tu melodii ke každé skladbě, ta melodie pochází od ní, všechno si píše sama. Mm-hmm. A ta finální úprava je potom samozřejmě ve spolupráci s dalšíma producentama, Marco G. Silas, takže samozřejmě to nedělá všechno úplně sama, ale ty základní melodie těch jejich originálních skladeb jsou fakt jakoby její práce. No. Mm-hmm. A navíc ty jsi říkal, že ona se to všechno hlídá a že vlastně když se jí něco, jakoby, že do toho mluví, co se jí vlastně líbí a co ne. Celé rozhodně, jo, prostě sedějí všichni si dohromady a prostě domlouvají se na tom, jak to bude ve finále vypadat, no. Takže jasně, tak. Jasně. Ona vydala už několik alb, nebo kolik jich vydala? Aktuálně jsou dvě studiová alba, která má na svém kontě, plus ze začátku kariéry měla takové kratší, když to řeknu takhle, kde jsou tři skladby, ale ty základní alba nebo ty studiovky jsou dvě aktuálně. No. A vy teda jako její věrní fanoušci nebo v podstatě i odborníci slyšíte nějaký rozdíl mezi těma dvouma albama, nějaký vývoj? Určitě tam je nějaký jakoby znatelný posun. Hlavně to druhý album je víc symbolický, takový vyjadřuje víc i o její víře, víc mluví, bych řekl. I o její minulosti a o tom, jaká je, že procházela určitým bojem, vnitřním, o tom mluví právě třeba Šetrmí. A Beyond the Veil hovoří o tom jejím posunu a jejím dětství, jakoby takovým. Super, tam i vlastně si teď naznačil, víra v jejím životě je hodně důležitá, my se k tomu dostaneme za malou chvíli i k jejímu druhému albu. Teď se ale pustíme takovou svižnější záležitost, Electric Daisy Violin. A ty jsi mi slíbil, že mi k tomu řekneš něco zajímavého k téhle pecce. Protože ona vlastně jako dítě měla na výběr se učit buď na housle, anebo tancovat. A ona si teda vybrala ty housle a tudíž neuměla nějaký kroky a doučila se právě díky téhle skladbě, především Electric Daisy Violin, a brala lekce tančení a speciálně kvůli tomu se naučila nový pohyby. Tak je to pro ní asi hodně osobní. Pojďme na to.
Vaše M Radio. Radio. My jsme před malou chviličkou narazili na takovou, myslím, poměrně zajímavou věc, a to, že Lindsay je hodně nebo silně věřící. Můžete mi o tom něco povědět? Tak víceméně je to, dá se říct, její, nevím, jestli říct životní styl, těžko říct, to asi ale ne, asi ale jo, dá se říct, že jo, protože ona vlastně díky té víře, protože pochází z té Arizony, z bydlela v Utahu, což je oblast, kde je asi největší zastoupení mormonů nebo církev Ježíše Krista svatých posledních dní, abych to řekl správně, a ona díky té víře, nebo aspoň to tak říká, pomohla jí ta víra překonat anorexii, kterou trpěla, když byla mladší, vlastně, když byla v té soutěži Amerika má talent, tak tam s ní víceméně, když to řeknu, tak zametli po druhém kole a taky jako z toho byla trošku špatná, takže i tady říká, že díky té víře se dala dokupy a prostě překonala to, takže víceméně je to asi jedna z nejdůležitějších věcí, ne-li nejdůležitější to, co ona jakoby má v tom svém životě. No. Co mi přijde zajímavé, je i, že se mi prozradili, že byla jako misionářka. Určitě, a tam víceméně ti mormoni to tak dělají snad všichni, že se jednou za život minimálně dostanou na nějakou tu misi, a ona právě byla misionářka v New Yorku, takže i jí se to jako víceméně týkalo. Ne? A promítá se tahle její víra do její tvorby? Tak asi určitě, jo, tam víceméně, jak Dominik řekl v předchozím vstupu, to album Shatter Me je hodně symbolické, tam si myslím, že je to hodně znát a je tam několik skladeb, který se té víry jakoby dotýkají, což je třeba Take Flight, takže určitě v té tvorbě je hodně cítit to, že ona věří v toho Boha a je to pro ní prostě důležitý. Přesně tady tu pecku, kterou si teď zmínil, si my pustíme, tak můžete posoudit sami.
M-Radio se nevypíná. Nechte se naladit. Petr Brdičko a Dominik Friedl, jeden zakladatel, druhý spolupracovník na fanklubu Lindsay Sterling pro Českou a Slovenskou republiku. Kluci, pokud člověk teda má rád, nebo třeba i teď díky nám objevil Lindsay, kam se může mrknout? Tak určitě může navštívit naše webové stránky www.lindsaysterling.cz, kde se dozví hodně o Lindsay, o našem fanklubu jako takovým, tvorbě i na YouTube nebo překladu článků. Taky jsme dělali rozhovor se zahraničníma administrátorema fanklubu a dokonce i s Lindsay samotnou a její sestrou Jennifer, která je jak její sestrou, tak i zároveň její asistentkou. Jasně. A je součástí toho managementu snad nejdýl ze všech těch lidí, protože její management se obměnil loni. Teď už vlastně. Aha. Jakým způsobem vy získáváte informace na ten váš web? Tak my víceméně samozřejmě používáme zdroje, jako jsou jiný facebookové stránky, ať už Lindsay nebo jiných fanklubů, protože někdo třeba jakoby postane něco dřív, tak my z toho jakoby čerpáme. Samozřejmě máme kontakt na Jennifer, jak Dominik řekl, na sestru, takže s tou se bavíme prakticky každý, no teď už to tak není, ale zhruba každý druhý, třetí den s ní mluvíme a furt něco řešíme, třeba i na Skypeu si s ní povídáme. Takže. A já bych jenom doplnila, že my kluci, nebo Dominik mě před malou chvilku prozradil, že Petr je její oblíbenec, že jo? No, tak... Já, hele, já kdybych v podstatě tohle to jako zažila, tak bych asi to, bych chodila po ulici a řekla bych, prosím vás, víte to, že jsem to já, který? No, tak jsem tam to zmíním, jako, protože to fakt potěší, že jo? No, jasně. Že bych se s tím chlubil, to zase jako úplně ne, jasně. Takový nejsem, ale... Ale je taky super, když někdo tvoji práci ocení. To rozhodně, a tím spíš, když je to Lindsay sama prostě ještě řekne, hele, já tě poznávám a tohle, to bylo úplně skvělý. Úplně se rozplýval, když mu to řekla. To bych asi plakala. Ne, to ne, ale... Měl jsem na krajíčku. Vy kromě toho, že máte teda webovky, máte i facebookový profil. Přesně tak. Jak se vás lidi najdou? Tak dá se i přes ty webovky, víceméně tam je odkaz na Facebook, anebo samozřejmě official lindsaysterling.cz fanklub. Stačí, když napíše lindsaysterling.cz, oficiální fanklub jsme my a dohledá nás úplně v pohodě. Já jsem se taky koukala, že vy pořádáte setkání fanoušků Lindsay. Co si? A to by mě zajímalo, co se na takových jako setkání děje. Přijdete tam všichni jako v tričkách se jí podobiznou a... No, téměř všichni, samozřejmě záleží, kdo má, kdo nemá trička, ale snaží se samozřejmě všichni, kdo mají, tak si ho dát na sebe, že jo. Teď jsme měli nedávno vánoční sraz, který se fakt povedlo, nás tam asi 25-30. My jsme samozřejmě, základní účel je pobavit se, seznámit se s dalšíma fanouškama, případně si říct, ty fanoušci samozřejmě ptají, jak to funguje ve fanklubu, jsou zvědaví, že jo, co děláme, jak děláme. Plus my jsme tam dělali takovou special fotku, kdy jsme každému dali do ruky jedno písmenko s tím, že to mělo dohromady tvořit Merry Christmas Lindsay a Jenny, jako pro Lindsay, pro Jennifer, přání k Vánocům, takže i takováhle zábava. Točili jsme tam vstupy pro náš pořad, který děláme na YouTube, takže... Ano, a takže to jsem chtěla zmínit, že vy kromě toho teda, že se staráte o facebookové stránky, kromě toho, že se staráte o web, tak taky točíte videa o Lindsay. Kde se na ně můžeme mrknout? Jak už jsem zmínil vlastně o tom vstupu na ČTRčko, který je možný schvílit na našem YouTube, tak je to lindsaysterling.cz.sk, přímo YouTubeový účet. A ten pořad vlastně, který se týká Lindsay jako takový, se jmenuje Zpátky do Lindsayiny minulosti. A tam tady se vyvíjí, jak technologicky, tak se snažíme líp mluvit než na začátku. A musím říct, že teda udělali jsme velký pokrok od první série. Jste vtipný? Já doufám, že jo. No. Já to třeba neumím být vtipná, protože já to hrozně obdivuju, když to někdo umí. Já myslím, že my se smějeme tak sami sobě při tom, když to natáčíme teďka, obzvlášť, když to byl ten scénář psaný k těm vstupům, tak to takový nebylo. Ale teď, jak to mluvíme z patra všechno, tak se u toho nasmějeme, myslím, docela dost. A je to prostě zábava, jak se patří. Hele, kluci, nás teď čeká ještě jedna pecka, Roundtable Arrival. Něco k ní? Já myslím, že snad nejdůležitější může být, že ten song na YouTube Lindsay vyšel s videoklipem přesně v den, kdy u nás byl koncert a dokonce vyšel asi hodinu předtím, než začal. Wow, no tak jo, tak pojďme na to.
Vaše M Rádio. Vaše M Rádio. Kluci, my máme teď společně poslední společnou chvíli a chtěla jsem se zeptat, vy už jste to tak jako naznačili nebo naťukli, ale myslím, že to nezajímá jenom mě, ale taky všechny posluchače. Setkali jste se s ní, s ženskou? To je jasný. Mě stala určitě. A tak mi to popište. Jak jsme se tu bavili, tak víceméně ona dává možnost fanouškům, kromě základních vstupenek na koncert, možnost zakoupit si VIP nebo meet and greet vstupenky, kde má možnost člověk se s ní setkat. A to je super, protože to není úplně běžná praxe. Teda. Není, jako neznám moc těch hudebníků, umělců, kteří to dělají, takže zkušenost samozřejmě skvělá, bylo nás tam nějakých 30-40 a každý měl možnost právě to setkání, něco si s ní řekl, vyfotil se s ní, ona ještě každýho objala, což bylo úplně taky jaký fajn. Snad každý pro ní měl nějaký dárek osobní, že jo, někdo jí tam něco přinesl. Hlavně my jsme měli pro ní jeden velký speciální dárek a připravili jsme si pro ní narození nový opožděný dárek. Dali jsme jí mini dvojče, vlastnoručně vyřezaný, takže... Mini co? Mini dvojče. Taková loutka, akorát to teda nemá drátky, kaničky. Aha, hezky. No, takže vlastně my jsme se skládali s fanouškama, že jo, takže dali jsme to dohromady za nějakých 10-11 tisíc zhruba to bylo, ale, ale stálo to za to, prostě byla z toho nadšená i jakoby video s předání máme, takže fajn vidět, že z toho měla fakt radost. A tohle všechno je tady k vidění, zopakujeme to hezky, protože co je na konci, to si člověk nejdýl pamatuje. I tohle video můžou teda lidi vidět na vašem YouTube kanálu. LindsaySterling.cz.sk a já myslím, že nejlepší je se najít naše webové stránky LindsaySterling.cz, kde vlastně se člověk dostane jak na Facebook, tak na YouTube, tak i na Twitter, který máme. A nebo může přijít na plakci s náma poslechnout nějakou hudbu. Super. Kluci, já bych vám chtěla moc poděkovat za dnešní milou návštěvu. Díky i za práci, kterou děláte, protože myslím si, že kvalitní hudebníci si to zaslouží a ona určitě tímhletím případem je. Ať se vám daří i v příštím roce, plno hezkých akcí, doufám, že, protože Linze tady byla na podzem, pokud se nepletu, tak snad k nám zavítá brzy dál, vy taky propagujete, snažíte se jí dostat do rádií, což se vám daří, to je skvělý. My si teď dáme její poslední single, nebo její poslední single tady u nás na M Rádiu dneska s názvem Šetrmí. Co o něm? Tak je to zase jedna z těch symbolických písní, kde ona jakoby víceméně dává najevo to, jak dřív bojovala víceméně sama se sebou, když to řeknu takhle. Takže navíc je obohacen o zpěv Lizzy Hale, což jako není moc skladeb, kde ona má jakoby kolegy zpěváky. Takže, jo, takhle. Takže myslím si, že to stojí určitě za poslechnu. Super. Vy se nechte příjemně naladit. Kluci, děkuju vám, přeju vám krásný den a ať se daří. Ahoj. My děkujeme. Ahoj.
Stay the same. The world is spinning, but only in grace.